sí, como nada, ¿no? Más mamá. Tak se mámou. Musíte podívat vámhle, pojďte kluci. Kluci, jdeme. Celý. Ten je šikovnej. Pojď celý. No, šikovnej, no. Erik. Eričku ke mně. Klementino, ostřel v bytě. Erik taky, ten je šikovnej. Šikovný. No. Tam dělá zajíčka, jo? Nechoď, tamhle si to s tebou urve. Tak, patřovskou se ponesou chvíli. Clementino, pojď k nám. Slyšíš? Stará paní, pojďte sem. Čikovná je, no. Volno. Pojďte kluci. To zase něco vidí. Stará paní zase něco jde lovit. Mladá paní. Stará paní. Auto jede. Pojď ke mně.
Klementino, pojď sem. Klementino. Klementino, pojď ke mně. Dobrý. Aha, ty za mámou, za mámou, za mámou. Nemusíš na mě skákat, pojď, jdeme. To je sloup, kluci, co? To je sloup. No. Máma je strašná, když se pojď sama máma. Když se podívej na mámu. Když se sama. Podívej. Nic. Nic tam nemá. Že bychom jim tenhle ten pangate postavili taky doma, klukům. Tak hoši, jdeme, papečkové. No, jste taky, vy jste taky teda štvorka. Tatínek se synáčkem a maminka s dceruškou. No, šikovný. To je sestava. To je sestava teda. Máma ta si to užívá, ta všude šmejdí. To by mám udat v uchod. To je jako panička. No, občas taky. Občas taky, no ty jsi šikovná, no ano. Tatínka, ano. Erik, co blbneš? Eriku jsem. Klementina má tady třetí kalit, jo, zase mu zajíce. Tam zase nějaký objevila, běžel. A má lovecký pudy. Ahoj, dobrý. Erik, nesmíš. Co tam zlobíš? No, ty tam budeš válet nebo co? Já. Kde jsi to viděl? Ve
Eriko, kevně. Je nešikovnej. Ten poslouchá, viď? Ja, to je taky od nějaký ty dogy asi, viď? Taková velká doga. Koníček nějaký. No. Tolikrát bouchlo, že už se nemusíš bát, ne? Pojď, Salinky, Sali. No, panička, víc, jo, jo. Eriku, pojď. Hoši, pojďte. Vy jste průzkumáci teda. Vy jste to průzkumáci oba dva. Pojď Salinku, no. Ano. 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 Eriku, tam ne. Eri. Eriku, ke mně. Stávaj taky. Jsou ostrý, kluci. No, vás to hlídá pěkně, no. Vy vás neukradl někdo. Šikovnej, no, šikovnej. Nejmenší a nejšikovnější. Ano. Máš taky pěkný špinavý podvozek, Clementino. Pojďte, kluci. Čali. Pojďte, pojďte. Bobeček, ten je šikovnej. No.
No, je. Tak to můžem. To jsou dvoje, no, lobky. Hop. Hop. Ještě, ona si ne, tu jsem nedělal na tebe. Tak, jdeme. Se tam neuhodíš. Opatrně. Jdeš. Pojď, pojď, pojď.